Blokádám na česko-rakouských hranicích je podle ministra zahraničí Karla Schwarzenberga konec. Přechody zůstanou průjezdné. Na vládu se kvůli akcím protitemelínských aktivistů z Alpské republiky snesla kritika. Podle opozice nepostupuje kabinet dost rázně. Rakouská vláda garantovala, že hranice zůstanou průjezdné. Tvrdí to ministr zahraničí Karel Schwarzenberg, i když počítá s tím, že odpůrci Temelína budou protestovat dál. Poněvadž ty Magory znám trošku, to samozřejmě demonstrace budou ještě nekonečně pokračovat, ale řekněme, nebudou už překázet na silnici. Schwarzenberg je přesvědčený, že česká vláda udělala, co mohla a s výsledkem je spokojený. Jenže opozice si to nemyslí a tvrdí, česká strana zaspala. Ministr zahraničních věcí měl jet do Vídně dřív, ministerský předseda se měl sejít s kancléřem Gusenbauerem. To je zřejmé. Komunisté obvinili českou vládu, že je odpovědná za škody, které blokády způsobují podnikatelům, a vymysleli plán, jak se rakouské straně pomstít. Nemohu tedy nijak jinak, než vyzvat naše řidiče kamionů, aby se, případně řidiče osobních aut, aby se rakouským benzínovým stanicím vyhli. Tak já věřím tomu, že Filip s Paroubkem vyhlásili rakouskou válku, ale mně připadá náš postoj poměrně velmi tvrdý. Vláda je přesvědčená, že pomůže jenom čas a teď je třeba trpělivě vyjednávat. Česko-rakouské vztahy ale může zkomplikovat radikální pravice. Národní strana chce příští týden zablokovat hranice a nepouštět přes ně rakouské řidiče. To už tady bylo. V Českých Budějovicích restauratéři zavřeli restaurace a dali tam cedulky, že neobsluhují rakouské zákazníky. A vydrželo jim to asi den. Nebudeme se uchylovat s oproštěním stejným blbostem jako oni. Rakouští odpůrci Temelína blokovali hraniční přechody jenom v letošním roce už 7krát. A pokud rakouská vláda nepodá žalobu na Česko, chtějí za 4 týdny zablokovat celou společnou hranici. Daniel Takáč a Alice Machálková, Česká televize.